Čau lidi! A vítejte na našem channelu BFTV. Tady to je. Fear. A já jsem Boun. Pokud si nás pamatujete z jiného channelu, tak ano, jsme to my, ale chceme začít úplně od nuly, takže to třeba nezdílejte. Pokud nás znáte i doopravdy nebo tak, takže to nikde nezdílejte. To je naše prosba pro vás, Jo. protože my bychom ty videa chtěli dělat vlastně podle nálady, no, a budeme se řídit lajkama. No, to je jasný. Takže rozhodně budeme natáčet hry jako z League of Legends, to bude hlavní hra, kterou budeme hrát společně. A předem upozorňuji, že budeme mít oba dva nový účet na LoLku, takže neočekávejte, že budeme mít nějak hromadu postav, jakož to už máme na jiných účtech, ale my chceme prostě založit nový účty, ať je to nějaký jiný a... Protože on hraje vlastně na Eastu, já hraju na Westu a aby jeden musel začát od znova, tak to by nebylo fér. Takže začneme oba dva od znova. A hrám na Westu. No a jo, rozhodně budou ještě ty vlogy nějak, ale ne moc často nic neslibuju, hlavně ty hry. No. A hry budou, tak co budeš natáčet ty? Já budu natáčet Darksiders 2, Awesomenauts, Assassin's Creed 2 a Brotherhood, potom Far Cry 3 a další. Já budu na všechno, co se jdem prozřevat. A já budu natáčet Assassin's Creed 3, no pokusíme se, jestli to bude lagovat, nevíme, ale možná bychom natáčeli Nazy Zombies Army 2. Já nevím. To je Sniper Elite Zombies. Sniper Elite, no. Nazy Zombies. A hráli bychom to buď to 2 nebo jenom jeden. A to bych byl určitě já, víte co. Nejsem. Dík, Neza. kámoš. Pokusíme se dělat ty videa aspoň jednou týdně, možná i víc, že jo, ale minimálně aspoň jednou týdně, protože toho času fakt není moc a musíme se snažit o náš vztah tady s Bounem. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát Like. odběr, Teď odběr. A když už dáte ten odběr, tak ty videa sledujte, ať to prostě má nějaký účinek. No. No. Takže čau. Čau.